množinou všech takových bodů, pro které platí, že ax q bx je nějaké číslo lambda, přičemž a a b jsou různé body a číslo lambda je libovolné reálné číslo různé od nuly anebo jedničky. Takováhle množina bodů vytváří kružnici. Pojďme se podívat konkrétně, jakou kružnici. Tak když se podíváme tady, si zvolíme body A a B. Lambdu si můžeme taky na začátek zvolit, tak třeba pro lambda rovno 2 bychom našli přímo dva body na přímce AB. Když chcete, tak se to dá převést na dělící poměr. Na té přímce AB by mělo platit, že dělící poměr ABX je lambda, ale pozor, ten dělící poměr musí být v absolutní hodnotě, protože dostáváme dvě možnosti. Tak tady bude jeden bod, kdyby to bylo třeba lambda rovno 2, a druhý bod nám padne někde tady. Nazveme je C a D. Takže dále platí, že to ax ku bx je rovno lambda a tedy je to ac ku bc a to je stejné jako ad ku bd. Ta věta přímo tvrdí, že množina takových bodů je kružnice nad průměrem cd. Tak věta se znovu skládá z dvou částí. Za prvé ukážeme, že libovolný bod x, pro který platí tenhle ten vztah, tak to bude třeba naše podmínka, tak ten leží na takovéhle kružnici. Když pro x platí podmínka, pak leží na kružnici k. To však ještě netvrdí, že takové body, pro které platí podmínka, by zaplnily celou tu kružnici. Co když je to jenom část, nebo jenom půl kružnice, nebo každý druhý bod té kružnice, to zatím nikdo neví. To bude dokazovat druhá část. Takže když x leží na kružnici, pak pro něj platí daná podmínka. Tak dokážeme nejdřív první část, a jak se dá čekat, tak pak i druhou část. Takže zvolíme libovolný bod x, pro který platí, že ax ku bx je dané lambda. Tak třeba tenhle ten bodík, o tom vůbec nemůžeme tušit, jestli na té kružnici leží. Tak tohle je bod x a doplníme několik důležitých čar. Tak asi se dá čekat, že bod x bude zase ležet nad průměrem, takže budeme dokazovat, že u vrcholu x trojúhelníku CXD je pravý úhel. To chceme dokázat. Tak na to, abychom to dokázali, tak se nám budou hodit nějaké podobné trojúhelníky. Teď se udělá magický trik. Magický trik, který se ovšem objasní za chvíli, když vyjádříme nějaké podobnosti. My asi máme nějaké vztahy třeba pro AC, BC a chceme AX, BX. Když se podíváme na AC, BC a AX, tak tady bychom mohli vytvořit nějaký podobný trojúhelník. Podobný trojúhelník vytvoříme díky našemu triku tím, že si uděláme rovnoběžku s přímkou AX procházející bodem B. Magický trik nám vytvoří další body. Tady bude bod Y a tady bude bod Z. Tady, když se podíváme na dva trojúhelníky ACX, BCY, tak je tenhle ten úhel ACX je stejný jako úhel BCY. Trojúhelníky ACX a BCY jsou si podobné podle věty UU. Dále však platí, že AC ku BC je jakési lambda a z podobnosti taky AC ku BC je AX ku BY.
No, ale z předpokladu toho, že bod x je právě ten, pro který platí, že ax kube x je lambda, máme, když se podíváme na první a poslední člen téhleté soustavy rovností, že ax je v čitateli stejné, by musí být stejné jako bx. Takže by je rovno bx. Stejným způsobem dokážeme, že v trojúhelníku ABX a trojúhelníku BDZ platí, že BX je stejné jako BZ. Takže stejně máme podobnost trojúhelníku ADX a BDZ. A po sloupnosti stejných kroků platí, že bx je rovno bz. Takže, protože by je stejné jako bx, tak máme rovnoramenný trojúhelník bxy. A tenhle ten úhel bxy je stejný jako úhel axy. Stejným způsobem dostáváme úhel při vrcholu Z v trojúhelníku BZX je díky tomu, že my jsme volili rovnoběžky stejný jako vnější úhel ZX na opačnou stranu neboli na opačnou polopřímku k polopřímce XA. Tak protože BZ je stejné jako BX, tak tenhle ten úhel je taky stejný jako úhel BZX. Když sečteme dva zelené a dva červené úhly, ty nám vyplní přímý úhel na přímce AX. Takže polovina těchto z těch úhlů musí dávat právě úhel pravý. BXY plus BXZ je právě úhel CXD. Takže vlastně tvrdíme, že bod X je vrcholem pravouhlého trojúhelníku a pravý úhel je právě u vrcholu X. A tudíž bod X musí ležet na taletově kružnici nad úsečkou CD. V druhé části toho důkazu se tvrdí, že když X leží na kružnici taletově, ta už je teď plná, takže pro libovolný bod X na taletově kružnici nad CD, tedy ovšem kromě bodu CD, takže pro něj platí, že AX ku BX je rovno nějakému lambda. Tak když bod X leží na kružnici K, tak určitě u něj musí být pravý úhel. Takže zde máme přímo úhel pravý z předpokladu. Vytvoříme stejnou konstrukci jako v prvním případě rovnoběžku. K AX procházející bodem B můžeme sestrojit, stejným způsobem můžeme sestrojit všechny přímky XA, XC, XB, XD a taky body Y a Z. Na tom se nic nemění. Taky díky té rovnoběžce nám platí trojúhelník AC X je podobný trojúhelníku B C, Y. Když chceme, tak tady zůstává úhel stejný, jako tady. A tady máme druhý úhel, takže podle věty UU musí být trojúhelníky ACX a BCY podobné. Chceme dokázat, že BY je stejné jako BX. Tak určitě platí z té podobnosti, že AC ku BC je stejné jako AX ku BY. Taky bude platit, že AD ku BD je stejné jako AX ku BZ. To platí z podobnosti trojúhelníku AD, X a BD, Z.
Tak, ale z první konstrukce AC ku BC, to je nějaké lambda. AD ku BD je taky nějaké lambda. Lambda se obyčejně rovná jinému lambda, které je stejné. A tedy, když se znovu podíváme na začátek a na konec, tak musí platit, že BY je stejně velké jako BZ. Tak ukázali jsme, že BY je stejně velké jak BZ. Navíc víme, že úhel DXC je pravý, ale úhel DXC je stejný jako úhel ZXY. No a když máme bod B, který je středem úsečky YZ a vrchol X, který je vrcholem s pravým úhlem, s pravouhlem trojúhelníku YZX, tak je jasný, že B je střed kružnice Thaletovy, nějaké pomyslné kružnice, nad úsečkou YZ. A tedy BY je poloměr téhle Thaletovy kružnice stejně jako BZ a stejně jako BX. Takže velikost BY je stejná jako velikost BX. Teď nám stačí dosadit do prvního vztahu. Takže když BY je stejně velké jako BX, obejdeme kružnici, dosadíme místo BY a dostáváme, že AC ku BC je stejné jako AX ku BX. A tudíž, když bod X ležel na kružnici K, dokázali jsme, že pro bod X platí podmínka hvězdička, která tvrdí, že AX ku BX je konstantou lambda.